Krásný den, milí štíři, toto je prognóza na období roku 2023, takže já vám přeju krásný rok 2023 a podíváme se, co vás čeká. V roce 2022 ve druhé polovině vstoupil Jupiter do znamení Berana a bude tam v první polovině roku 2023. Jupiter ve znamení Berana vám přináší podle toho pohybu témata, které se týkají věnuj se svému zdraví, věnuj se své psychice, nepřetahuj se v práci, pracuj, ale odpočívej. Měli byste se také věnovat nějakým aktivitám, zajděte si do lázní, hýčkejte své tělo, choďte na wellness, prostě tomu tělu se hodně věnujte a věnujte se také psychice, protože jste v minulosti byli pracovně velmi přetaženi a možná ještě jste. Ve druhé polovině roku 2023 se Jupiter přesouvá do znamení Býka a bude dělat různé tranzity a vám přinese řešení v partnerských a pracovních vztazích. Pracovní vztahy, štíři, kteří pracujete náročné období, protože je na vás kladena zodpovědnost, potřebujete mít lepší podmínky a když už vám přidávají práce, tak ať vám přidají také mzdu. Snažte se si to všechno domluvit, veškeré papíry, podpisy, pozorně čtěte, dávejte si pozor, co uzavíráte, dávejte si pozor, abyste neslibovali něco, co už nemůžete splnit. Vyřešte si všechno i v partnerských vztazích, ujasněte si, kdo a kdy a jaká má pravidla. Potom se zaměříme na Saturna, který se nacházel ve Vodnáři do března 2023 a vy jste v těch minulých letech řešili změnu rodinného zázemí, řešili jste velmi zásadní věci kolem bydlení, mohl vám někdo do bytu přibýt, mohli jste řešit nějaké záležitosti, jako buď ujasňovat si pravidla v oblasti bydlení, něco prodávat, kupovat, řešit nové bydlení. Tam doufám, že jste neudělali nějaké chyby, že jste nepřepsali bydlení na někoho jiného, protože to by se vám do budoucnosti nemuselo vyplatit. Mohli jste i třeba dělat nějaké stavě, něco rozšiřovat a teď se vlastně v roce 2023 Saturn přesunuje do znamení ryb, tam bude několik let a vy teď budete několik let řešit vztahy. A to vztahy partnerské, to znamená, že vaše partnerské vztahy projdou velmi intenzivní proměnou. Já neříkám, že to bude hned v roce 2023, ale tam už začnou vykukovat různé signály a po celou dobu, co bude Saturn v rybách, bude dělat různé pozice, které budou do vašich partnerských vztahů zasahovat situacemi. No a budou to vztahy také kolem dětí. A protože jste štíři, tak vy máte karmu dětí, to znamená, někteří štíři mají nějaké zkušenosti buď v rodině, z minulých životů, prostě někteří štíři buď jsou odloučeni od svých dětí, nemají děti, někteří předkové přišli o děti, jsou tam různá témata. Tak když už je štír rodič, tak je většinou výborný rodič a měl by být výborný rodič, protože vlastně téma dětí, to je štíři vlastně vaše téma. No a právě teď, ať už děti máte, či nemáte, kdo nemá děti, tak se to bude týkat mládeže, Saturn bude několik let po vás chtít, abyste si tady tuhle tu roli vztahy s dětmi a vztahy s mládeží nějakým způsobem dali do pořádku. A teď se podíváme, kdy bude ve vašem znamení novoluní a kdy bude úplněk. Takže úplněk ve znamení štíra proběhne 5.5. v roce 2023. Bude to magický úplněk. My víme, že úplněk ve znamení štíra je nejmagičtější úplněk v roce a že na úplněk štíra se vždycky čekalo babky kořenářky, aby v lese našly ty bylinky, které mají kouzelnou moc. Ale vy nejenom, že to bude magický úplněk, ale vy si budete dělat pořádky právě v těch vztazích s partnery a s dětmi. Milí štíři, já to vám ani nemusím radit, vy málo kdy se trváváte v něčem, co vám nevyhovuje. A teď opravdu, bude-li potřeba, udělejte rázné rozhodnutí a rázný krok. Ať se týká partnera, ať se týká dětí, vy víte, co chcete, vy víte, kam jdete. No a samozřejmě pořád se bavíme o tom, že jsme v období, kdy se věnujete zdraví, zdravému životnímu stylu a zajděte si na preventivní prohlídky, buďte na své zdravíčko opatrní. Novoluní ve znamení štíra proběhne 13.11.2023. A to bude zajímavé novoluní, protože Slunce, Luna, Mars a Neptun udělají aspekt. Slunce, Luna, logicky jde o novoluní,
Mars a Neptun. Co to bude za tajemství? Co to budou za tajemné zprávy? Co to bude za akce, ke které budete vyzváni? To jsem sama zvědavá, milí štíři. Jedná se o novoluní. Udělejte novou akci, začněte nový projekt, rozjeďte něco nového. Svět je váš, milí štíři, a vy to víte. A vy můžete dosáhnout na cokoliv, na co chcete. Využijte tohoto novoluní a prostě jděte do nové životní oblasti. Já vám děkuji za pozornost a k dispozici máte mou knihu Horoskopy na rok 2023. To znamená, tu si můžete koupit na mých www.astrobohačova.cz a krásný rok 2023.